Vítáme vás u nekonečného seriálu Tlčořily. Aneb byli jsme a budeme. Autoři Jiří Lábus a Oldřich Kaiser. Hrají. Já, Páťa Tlučhoř. Já, Božena Tlučhořová. Já, Mirko Hýl. A já, Dominik. Mé, Růžena. A Patrik. V dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Připravila Dvojka Českého rozhlasu. Vánoce 2017. No tak všecko mám přichystaný, panečku. No, salát ten... mám ještě ze školy, ten jsem dala do lednice, to snad vydrží. Co to je tohle? No to je cín, připravený, ne? No to jsou ty poměry no. Vánoční, jak se dějí takové ty živoce, Rusy, to je takový, už jsme to taky dělali tady kolikrát. No, přátelé, jestli pak víte, kolikrát je Vánoce mám s vámi, jestli pak víte, přátelé, kolikrát je Vánoce s vámi slavím. No, kolikrát je Vánoce? No, Mirečku, bohužel už hodně kolikrát, je teda hodně, no. No, bohužel, zase to slyším to slovo, bohužel, no to mě, Boženko, tak ponižuje, tak mi to utápí ve smutku. Teď já myslím, že jsem přece vám sem přinesl trochu intelektuální vzruchu. Ježíš, Mirko, ty máš takový kec. No ne, tak jako tak se bilancuje, jsou Vánoce, no ježíš, mě to vždycky ty Vánoce tak otravujou, prostě fakt. No, si pak víte, proč vůbec slaví Vánoce. No, protože, no tak, aby lidi se odpočinuli trochu od toho blázince, že jo, celý rok, aby taky trošku se najedli pořádně a no, aby taky ty... No, letos budou ty obchodní domy, už ne, vůbec se tam nebude prodávat v těch obchodních domech, to bude všechno zavřený, tak to může, lidi, co nakoupí, můžou umřít hlady. No, to nikoho nezajímá. Dneska je to hlavně o tom, o Konzumu, že jo? No, Konzum je dám rozrušený tady ten obchod. Konzum byl ještě naš, já to si pamatuju, to jsem ještě na holčička, na Žižkově Konzum tam vždycky byl. Všichni a kreténi nakupujou, rozumíš? Je to pravda. Místo, aby se zamysleli. Patrik má pravdu, já jsem se teď třeba zamyslel, co pak se můžu zamyslet, když musím poslouchat tebe, Mirko? Ale no tak já jenom říkám, že máš pravdu, Patriku, ano. Je to pravda, já bych se také ráda zamyslela, vždycky všichni říkají. Přátelé, udějme si ticho a zamysleme se teďka. Každý nad sebou. Máme na to 2 minuty. Ale to nemůžeš takhle na příkaz. No tak teď, v téhle rodině nic jiného nejde, než na příkaz. Já se zamýšlet nebudu. No, já vím, že všichni jako říkají, že prostě chvilku zastavit ten čas. Ale co pak to jde zastavit? No to je spočinutí. No, to nejde, takové, ty takové... hodiny těkají dál. No, ještě právě. Čas nezastavíte, přátelé, čas se zastavit nedá. Ale... No jasně, to je taky blbost. No tak zastavíš ale tak ne, autobus no, hledat, tak... když takhle na červenou. Ano, tak jako no, je to prostě tradice, no tak co? No je to krásné, no takové to, jak se říká, usebrání se říká, no. Teďka takové moderní slovo, usebrání. U koho? Ale u sebe, Lženko, vybuď se radši. Pojďme taky, se zamyslet, pojďme si chviličku. Já když jsem byl u policie, tak taky na štědrý večer jsme se vždycky zamysleli, že jo. Ty jsi měl služby kolikrát. No jo, jenom, že nikam jsme nevyjížděli do ulic, pod něj jsme se zamýšleli. No ale potom, no a to využil vrah Šíša přece. No. Vrah Šíša řádil, zabil 7 panen. No jo, 6 jenom. No tak 6, no to. No ta jedna mu utekla. No, právě. A to byly panenky. A už nebyla jako... pana, to už nebyla. Já už nevím. Ještě debata. To se vyšetřilo 10. No ne, já tě jenom říkám. Prosím vás, nějaký řeči, máme tu Vánoce o zabíjení, takhle na kapra, už aby teďka přivez toho kapra, ten nejvyšší čas. Už slíbila, pořád to ještě není s tím kaprem. No. Ne, kapr musí být. Fakt. No to patří, já to no, nemusím celý rok, já na ryby moc nejsem, já radši vepřok nedlo tlustý, takhle, nebo takový ty krkovice, to je moje, to jsme vždycky si dávali, takhle, viď? No, taky jsme to měli rádi. No. Jednou to děti nevůbec ryby dřív, tak jeli řízek vždycky měli smažený a se salátem, viď? No, Rusko, vzpomínáš, taky si nechtěla. Ano, a jednou se s málem dávila, tam byla kuska, to, já, ty jsi křičela, no, ty se spolkají s dudlíkem. To, že jsi měla... Tak pojďme něco, ať už to máme za sebou, mě to vždycky tak otravuje. Tak usebereme se chviličku. Dobře, no tak pojďme teda něco hodit, nebo co se hází. No co by se házelo, no tak to jsou ty hrací automaty, to přece nebudeme hrát hrací automaty teďka. Ne, ne, to myslím, době. Někam do kouta, co jsme to vloni házeli? Do kouta? Do jakého, to se házeli papuče, nebo jaká bota, nebo to zase já už no, ty myslíš, jo, takhle, ty myslíš ty ořechy. No. Jo, ořechy, no jistě, oříšky. No, to za ně oříšky nemáme, já jsem říkal, taťko, že ořech, já mám přived psa, tak jsme ho pak vykopli. No, to je taky trdlo. No, ale hlavně toho kapra nemáme, no, ale tak když říkal, že s kým tam šel? No, s tím blbcem, jak se jmenuje, ten člověk nerozumí, ten, aha. No, to je takový ten z těch hospody. Krupka, jo. No, tenhle ten Krupka, nebo jak to... No, říkal, že to, tam toho je dost, no tak... No, říkali, že přinese... No, co přinese, že to bude mít ještě do 3 králů, říkal, ježišmarja, do 3 králů. Přátelé, já jsem se zamyslel a řekl vám, pro mě byly nejkrásnější Vánoce v hotelu De La Fère. To bylo kousek od Paříže,
na jihovýchod od Paříže. No, jsem věděl, tam jsem strávil krásnou noc s takovou, ona byla poločernoška a poločíňanka. No, to bylo zajímavé. Ona měla černou... polohrubá mouka, ne? Ale prosím tě, takhle... polohrubá mouka, teda Patryku. No ne, no ne, tak... ona byla... Takhle, ona měla jedno oko jako černoška, jedno jako, jako číňanka. Měla jedno šikmé a jedno měla vyboulené. No jako je myšenka, jako no byla to myšenka, ale porcelán, to tělo, tak... přátelé. No, jste viděli? No ne, něco podobného, ne. Ale, no tak to bylo něco mimořádného, to se no, tady vůbec nevidí. To je prostě takový mix. To byla no. Jak žena od Tarzana. No, no tak to bylo... Co to je? Jo, já to jdu zvednout. Haló. Haló, jo. Ne, ještě ne. Kdo to může volat, takhle otravovat na večer? Že... Ne, ještě není doma. No. Ano, naschle. Kotek. Ježiš, tak že jsi mi nedal, to jsem, posla, to jsem mohla s Kotkovou popřát Kotkovi. Jestli už je Páťa doma s těma rybama. Jak to v proboha? Tak jsem mu říkal, že ne, že tady ještě není. Kotek to ví taky, že přinese ryby? No, co? Já nevím, no, že prej, asi mu slíbil, že mi mu že dal ještě, něco. Je, no. Je mu ještě, že ale pan to, ještě má, ten nemusíte to... Že prej to bude hodně, no. Ježišmarja, takhle, že on naslibuje no. Vždycky taťka a pak co, no. Že jo. No, to je vždycky, já nevím, že to teda... O čem jsme to mluvili? To bylo zajímavý docela. Nepočkej, no, ale Mirko, to by mě no, fakt no, zajímalo. Já jsem to chtěl říct, tak. No. Totiž no, tam se slaví Vánoce úplně jinak, že jo, tam to mají jiné dny, to byl, ta Míšenka, to jste, ty černé Vánoce slavili úplně, myslím, v dubnu někdy to měli, takže... No dobře, ale pak když je bílá... No ona byla potom žlutá zase, to, tam to mají taky tak nějak to znamená, jinak, že jo. To znamená, že dvakrát slaví no, Vánoce. To slaví, ona to slaví dvakrát právě všecko. A, jednou jako žlutá no, a po druhý jako... A proto taky pracovala v tom nočním podniku, protože měla ten večer volno. Tak se mi mohla věnovat, ona to neslavila ten den, jako slaví vždycky civilizovaní lidé, že jo. Takže ona to slavila jindy. To znamená, že když ji obrátím, tak je žlutá, když ji převrátím, tak je černá. No záleží, jak jsi směl, jestli jsi polohu divoké sadně, nebo polohu amazonky. Aha, samozřejmě. Takže ty jsi měl vlastně dvě. Já to měl jako skupinový sex v podstatě, že jo. Teda, Merko, co ty jste vlaze. To byl jedna z nejkrásnějších vzpomínek mého života, přátelé. To byly nejkrásnější Vánoce to. A pozor. A ještě tam měla stromeček, to byste nevěřili, teda v tom pokoji, takhle měla stromeček, takhle v tom rohu u toho okénka měla krásnou jedličku takovou, asi takhle velkou jedličku tam měla. A takže jste jedli. Ale jedličku tam měla, takové symbolické papírky, to byly jako dárky, to měla rozvěšené takové figurky tam byly. Co se děje? Už dobré, asi táta. Už jsem... No, hledá rodina. Tak, tačko, my už jsme hladoví jak mlci. Ale ježiš, ale... Tak co, kde to máš, hodem, to sem dej. Ať to můžu, mám připravený všecko, mám stouhánku připravenou. Jo, v předsíni. V předsíni to je, tak to, počkej. Ještě Krupka, předsíni, tak co, ježišbože, tak co. Říkám, že v předsíni, Krupko, pojď sem. Já už se tak těším na čerstvého kapra, ani nevíte jak. Ani nevíte jak, přátelé, se těším. Já vůbec nerozumím, co říká ten blázen. Ne, no proč. Prostě my jsme, takhle. My, tak ty to máš, hlavně. Počkej teďko, no nemáme nic, no. Jak to? No, jak to? No prostě tam nebyla žádná ryba, žádný kapr, nic. Ani somec, ani štika. Přitom jsme vypustili, veď, Krupko? Co to budeme vypustili rybník, jak vám máme zavidlo? Že šmarla ta strašný tohleto. No. Tak indická koleda, to se nedá poslouchat tohle. Celý rybník jsme vypustili. Teda ono to vypadalo jako rybník, že jo? Tačko, přelož toho, ne, přelož to. No, celý rybník, no a ani jedna ryba. Jak je tohle ani možný? Třeba utekli, ne? No, nevím, jestli utekli, ale víš, Krupko, jako, no tak nic. Tak by nebudu mít kapsinka, Možná jsme, říká Krupka, že jsme asi přišli pozdě, že už byl ten předvánoční výlov. No to samozřejmě to bylo dávno, přece už mělo by se, no listopadu. Ale já jsem říkal, že přinesu čerství, že jo, proto jsme to nechávali až na ten štědrej den, no víš, Krupko. Tak já mám po náladě. Krupko, tady jsme zvát, tady. Tačko, přelož to. Ne, on se ještě zakoktává, on je z toho ještě. On chtěl říct, že všichni frnkli. Harko, sakra, já už jsem to chytil od tebe, to snad není možné. No tak aspoň puste nějaký koleny z rádia, aspoň to puste. Teda opravdu, to jsou zase Vánoce. Ach, jsem řekl, Nuda. Yes, please.
Si dáme aspoň chleba k tomu bramborovému salátu, dáme popeč topinku aspoň ne, místo toho kapra. Mám noviny, poslouchejte, to jsou noviny. Konečte, tak dobře můžu. Mimořádná zpráva. Smutné Vánoce budou mít obyvatelé přilehlých obcí okolo Prahy. Ze známých příčin byla vypuštěna nádrž s pitnou vodou. Po pachatelích se pátrá. A teď další zprávy a koledy. To musí být blbci, co tohle. Taťko, no, tohle může někdo udělat. Na Štědrý den, chápeš to? Co to je za lidi? No, to je šílený, jo, opravdu, jako moje chápu, a co jim moje chlastat. No jo, no, to jako vždycky, no, tak chlastat pitnou vodu rozhodně nebudu, že jo, ale, kor teď, že jo, ale, no tak, no, přátelé, ale, no chápeš to. Já si opeču topinku a půjdu si po maličku lehnout. No, já si budu ok, mě to fakt jako nebaví. Já se aspoň dojím ten salát. Tak aspoň pokutujte ten salát, s takovou láskou jsem to kradla, s takovou láskou jsem to kradla. No dobře, no tak se stalo, no, tak růže, no. Co, ty teď zůstaň tady, jseš moje dcerka, víš, že na Štědrý den máme být všichni pohromadě. Tak se aspoň chytneme za ruce, pohromadě. Pojďte mi, Račko. No. Krupkovi nejste tak, v rodině. Tak ať mi padne Krupka, no, ten k nám nepatří. No ano. No, fakt je ten Krupko. Ty jako ale přátelé, říká se, že na Štědrý večer i ti nepřátelé se mají stát přáteli. Krupko, pojď sem. Ne, já. Dej mi pusu, Krupko. Ano, dej mi pusu. Dej mi pusu. Ne na pusu, dej mi pusu na čelo, tak to no, stačí. Tak Krupko, když je ten Štědrý den a když ti Mirko odpouští, my tě teda odpouštíme, jako jsme odpouštěli. Jsme lidi, přátelé. Rybník, kde teda nic nebylo, tam bylo prd. No to víš, že jo, frnklo to všechno, že jo, ty ryby a ještě nějaký blbci vypustějí. Nádrž s pitnou vodou na Štědrý den. No, zůstaly mi tam zuby, no to je hrozný tohle, Krupko! Vánoce přicházejí, zpívejme, přátelé. Já se jdu vyblejt. Tak to byl další díl nekonečného seriálu Tlučořovi. A kdy bude další? Zase příště.